Tak jo, takže já jdu na první slide. Takže nejdříve ještě něco o mně. Takže já jsem Jirka, pracuju v Trisby, dělám tam tech leada, takže moje náplň práce je taková, že vlastně komanduju lidi, aby psali hezký kód a používali věci tak, jak mají. Vidíte tady odkazy na sociální sítě, takže mě můžete začít sledovat na GitHubu třeba nebo na Twitteru. A teď už jdeme k tomu Terraformu. Takže nejdřív si řekneme něco vůbec pokud někdo teď jako přiletěl z Marsu, tak si řekneme ještě něco o cloudu a proč to vlastně používáme. Takže proč my jsme vlastně v našem startupu začali s cloudem, s Amazonem? Vlastně jde tam o to, že jsme potřebovali rychle vypíchnout nějaký MVP, takže prostě nějaký minimální produkt a ten cloud je na to super, že vlastně všechny ty služby jsou nějakým způsobem standardizovaný. Víte, že to jako nebaslíte na koleni, že to používá jako strašně, strašně moc lidí. Takže vlastně k tomu máte nějakou širokou komunitu. Když si nevíte rady, tak máte prostě nějaký odborníky zase z komunity. Po případě dokážete přímo od Amazonu sehnat vlastně jako lidi, který vám vlastně pomůžou s tím vaším use casem, který chcete dělat. Takový fun fact, že teď je nově v Čechách, jsou asi dvě otevřené pozice právě na roli jakoby pomocníka do přechodu s cloudem pro český region. Taky super věc, která se hodí pro nějaký jako rychlý nastartování projektu, je vlastně, že vyplatíte ne za železo, vyplatíte za jeho jednotlivý použití. Takže super, že nám se například hodí jako škálování, že máme nějaký určitý píky, třeba o víkendech, kdy prostě se ta aplikace používá násobně víc a jsme schopní vlastně platit jenom za to železo, který se v tu chvíli používá. A proč jsme se vlastně zvolili Amazon a proč i dneska mluvím o Amazonu, protože vlastně částečně se věnuju i Google Cloudu, ale vlastně na grafu vidíte, že jako ostatní jakoby služby provideri, tak jsou mnohem menším jako zásahem na tom trhu, než je Amazon, to je vlastně majoritní jako podíl na tom trhu, takže to byl vlastně i důvod, proč jsme vlastně přišli k němu, protože jako když má majoritní podíl, tak logicky asi tam bude nejvíc používaný, nejvíc možností a tak dále. Takže co to je vlastně Terraform? Je to Infrastructure as Code, což vlastně znamená, ještě takhle, Terraform vlastně není jako jediný takovýhle nástroj, například Amazon má vlastní CloudFormation, kde vlastně specifikujete, teď nechci kecat, jestli v YAMLu, vlastně specifikujete tu infrastrukturu, tam je u toho taková nevýhoda, že vlastně je to přilepený přímo jenom pro Amazonní služby, a ještě ten zápis není úplně podle mě šťastný. Takže vlastně jsme zvolili Terraform. Dneska se ještě hodně přichází třeba na Plumy, což, jak si vlastně ukážeme, je to takový navůstěný Terraform psaný ve vašem oblíbeném programovacím jazyku. Tak teď k tomu, co je vlastně to Infrastructure as Code. Vlastně doteď to fungovalo tak, že vy máte nějaký SDKčko, po případě třeba konzoly, command lineu a tak podobně, kde si vlastně můžete nakonfigurovat ty jednotlivé služby, řeknu ku příkladu databázy nebo nějaký server a tak dále. Ale vlastně, což je jako super, protože je to prostě rychlý, je to přehledný, ale postupem času se vlastně dostanete k tomu, že potřebujete třeba něco zduplikovat, po případě jako máte nějakou část aplikace, kterou chcete zaříznout a najednou jako nevíte, jestli ten resource se někde používá, jako jestli prostě třeba ten storage se někde používá nebo form tím, že vy tam ty resource můžete jako provázat, takže vy když budete chtít smazat třeba nějaký jako příkladu bucket, tak to na vás začne řvát, že se používá na 5 různých místech a tak dále. Další super věc je, že vlastně vy si ten kód můžete krásně dokumentovat. Ten Terraform sám o sobě umí trošku validovat ty jako statey, takže tam nemůžete napsat úplně cokoliv. Pak samozřejmě
samozřejmě nad tím, vlastně že tím, že to je nějaký kód, tak jde analyzovat a jsou další nástroje, o kterých si řekneme, který vlastně dokážou najít třeba bezpečnostní chyby a tak dále. Tím, že je to taky kód, tak vlastně vy ho dokážete verzovat v Gitu, takže je pak jako super, že můžete mít klasický master, kde máte nějakou vaši verzi a třeba dělat pull requesty s nějakýma novinkama a tak dále. No, dokážete vlastně taky v případě, že si třeba něco omylem smažete nebo se to prostě nějakým způsobem rozbije, tak dokážete vlastně obnovovat právě nejen díky tomu Gitu, ale vlastně i kvůli tomu TF-stateu, o kterém si budeme ještě popovídat. A na Terraformu je taky super, že vlastně podporuje hotový celky, o kterých si řekneme později. Takže proč já jsem teda zvolil Terraform? Je to právě kvůli tomu, že to jeho DSL je na rozdíl od YAMLu jako super, super čitelná věc. Tím, že je to DSL, tak vlastně jde super je analyzovat, takže nad tím můžete si stavit vlastně nějaké svoje analýzy právě třeba bezpečnosti, takže dokážete si rozjet nějaký, dejme tomu, plugin, který vám zkontroluje, že třeba na server máte přístup jenom s určitý IP adresy a tak podobně. Je tam pro Terraform je, tím, že už je to jako rozšířená věc, je to takový zlatý standard, dalo by se říct, tak je tam vlastně podpora v prakticky ve všech editorech. Jak říkám, můžete do tomu dopisovat pluginy, je to super čitelná struktura a dále jakoby ta komunita okolo toho je fakt velká, takže vy, když řešíte nějaký ucelenější problém, tak si dokážete třeba, podobně jako to mají GitHub Actions, vlastně vy si dokážete někde najít na GitHubu celý, dalo by se říct ten modul nebo package, který vlastně naimportujete do své aplikace a on prostě řeší přesně ten problém, který vy potřebujete. A další superová věc na Terraformu je, že vlastně ten Terraform State, což je vlastně strašně nečitelný JSON soubor, který jako vy nechcete číst, tak je to vlastně soubor, který drží ten stav té infrastruktury podle toho kódu a pak buď se mění kód, anebo se mění ta infrastruktura a on to dává dohromady a vlastně dokáže ty změny pak jako vlastně produkovat do té reality. A Terraform umí třeba to, že vlastně ten Terraform State je jako jakoby nebezpečná věc, abyste ji měli u sebe na počítači, protože máte někoho jiného z týmu a ten by měl třeba Terraform State starý, takže vy vlastně si můžete ten Terraform State sdílet třeba přes S3 bucket na Amazonu. A tady vlastně nahoře je krásná ukázka toho, jak se vlastně zapisuje Terraform. Takže ten Terraform pod kapotou, jak jsem říkal, máte tam ten Terraform State, který vlastně si drží ten status celý tý aplikace, potom tam máte nějakého providera, což je vlastně v našem případě třeba Amazon, je tam třeba Alibaba Cloud, je tam Google Cloud a tak dále. A super na tomhle tom je, že můžete použít třeba TerraGround, což je jako rozšíření nad Terraformem, který vám zařídí to, že máte vlastně prakticky identickou infrastrukturu pro produkci a pro stage, akorát produkce chce třeba dvakrát větší databáze a tak podobně, tak TerraGround to právě umí řešit. Takže tady máme vlastně ukázku nějakého nového resursu v Terraformu. A super na těch resursích je, že vlastně jde to dělit do složek přímo i v projektu. Jedna složka rovná se jeden modul, můžete to jakoby do hloubky zanořovat, jak je potřeba. Máte tam taky různý variables, takže to dokáže reagovat jak na environment proměnejma, tak na nějakýma proměnejma přímo v konfiguraci toho Terraformu. Vlastně si tam můžete jako naskládat různý proměny, třeba nějaký citlivější údaj, který prostě nemůžou být přímo v tom kódu a tak dále. Super na Terraformu je, že vlastně on dokáže právě dynamicky jakoby řešit to, že vy mu řeknete, že chcete udělat třeba 5 instancí a do konfigurace dáte jenom to číslo a on tam má takový hodně jednoduchý for each, který jako dokáže vygenerovat těch instancí 5 a tak dále. A je to super, že ten Terraform state s tím jako počítá a jde to zpětně i dobře jako kontrolovat a nic ho jakoby nezmate, nebo se mi to ještě nepodařilo.
Tak, tady vlastně pak je další možnost, buď si můžete ty resursy vytvářet takhle ručně, anebo pak už máte nějakou infrastrukturu a vlastně chcete ji naimportovat do toho Terraformu, což samozřejmě jde, má to nějaké výhody a nevýhody, který si teď řekneme. Takže jako jednou z těch výhod je, že vlastně můžete naimportovat ten resource bez toho, aniž byste ho smazali. Takže v nějakém případě je tam možný hodit třeba produkční ECS instanci vlastně v běžící aplikací v Dockeru a ta instance vůbec jako nepozná, že najednou jako v Terraformu nemusíte jí mazat. To samé jako příklad takový složitější věci nebo těžší na vytvoření, což je třeba load balancer a tak dále, tak tam to není jako v řádu úplně milisekund lomeno sekund vytvořit nějaký ten resource, takže tam se to jako hodně ocení. A další výhodou toho je vlastně, že občas jsou nějaký resursy třeba nějak jako zvláštní, napadá mě jako příkladu Code Pipeline a tak dále, kde vlastně je možná jako jednodušší nakonfigurovat si to přes třeba konzoli a potom vlastně zpětně můžeme už to hotové řešení funkční naimportovat do Terraformu a zaverzovat si ho, kdyby se prostě něco stalo. Tak nevýhodou toho je, že vlastně ten Terraform zaverzuje, naimportuje ten resource do toho stateu, ale ten samotný jako kód nám neumí vytvořit, což jde obejít nástrojem, který je uvedený dole. Je to věc, kterou nepoužívám, ale jakoby komunita jakoby to vytvořila, očividně je to jako žádaná věc. A je to Terraforming a je to věc, která vám při importu dokáže přímo i napsat ten kód v Terraformu. Vlastně jinak se to řeší tak, že vy vlastně ten resource naimportujete, potom zkusíte vlastně ten kód spustit a ta aplikace vám sama ukáže ty změny, takže vy pak dokážete jakoby si to vlastně rychle překopírovat, pouzovka, přepsat. Další nevýhoda toho řešení importování je u složitějších resursů, jako je třeba API Gateway, kde vlastně každá cesta, každá metoda a tak dále je jeden nový resource, takže je vlastně ve výsledku jednodušší vlastně to dělat rovnou v Terraformu než opačně. No a teď si ukážeme nějakou jednoduchou věc v Terraformu. Takže k Terraformu je superová věc, je Terraform Register, kde vlastně vy si můžete procházet i providery. My se podíváme rovnou na Amazon, tady dáme dokumentaci a tady seznam všech těch resursů, který aktuálně podporuje vlastně ten nejnovější provider a my si vyzkoušíme vytvořit SQS frontu. Tak, musíme ji najít, SQSQ. A tady jsou vlastně hezky popsané nějaké základní možnosti, všechny parametry, co ten jednotlivý resource může obsahovat. Takže přejdeme teď do Terraformu. Já vám ještě ukážu, tady máme vlastně připravený prázdný prostředí Amazonního cloudu. A teď, aniž by tam byla nějaká queue, tak my si vlastně vytvoříme. Tady vidíte, že máme ten provider, toho providera, který vlastně potřebuje ke svým fungování nějaký region, což je prostě klasicky geolokace toho centra. A potom profil, což je v případě Amazonu vlastně, když máte Amazonní CLI, tak pod tímhle se skrývají vlastně přihlašovací údaje, který máte uložený v bezpečí u sebe. Tak, my si vytvoříme nový soubor a přidáme resource a bude to Amazonní queue a pojmenujeme ji ku příkladu test 2. Tohle je vlastně označení toho resourceu uvnitř té aplikace, uvnitř toho Terraformu a ven se to nějak neprezentuje. Tak teď my budeme vlastně muset přidat queue nějaký název. Takže po sobota test, tak, což je zrovna Q jsem se vybral kvůli tomu, že jakoby nastavení je dost jednoduchý
samozřejmě jsou jako složitější resursy na nastavování, kde těch nastavení je spoustu. Tak a teď my vlastně spustíme reform. Jasně. Takže já teď ještě rychle vytvořím tu queue a tak, teď vlastně my jsme pustili Terraform apply, on vlastně ukázal tu změnu, která se provede, že tam je spoustu defaultních parametrů, potom jsme potvrdili yes a vlastně tady se nám vrátilo IDčko TQ, což vlastně už máme tady vytvořenou. Trošku to bylo s časovým procesem, čekal jsem, že to bude asi trošku míň odsejpat, nebo lepší, no, více odsejpat, že na to bude více času, takže vlastně já už předám slovo Honzovi s otázkama a omlouvám se za drobný přetažení. Tak, děkuju. Já počkám, než se mi zapne kamera, už jsme tady, výborně. Tak, první otázka, kterou tu máme. Pokud bys to měl přiblížit Terraform do lamp světa, provozovaného v jedné skříni na několika železných serverech, tak co to vlastně je? Takhle, vlastně je rozdíl trošku mezi tím používat, vlastně Terraformem se buduje jako infrastruktura, tím se nebuduje nastavení serveru, takže pokud je tím myšleno, že bychom chtěli si na nějakém konkrétním serveru spustit třeba Nginx a PHP, tak k tomu je spíš vhodnější Ansible, který řeší v pozovkách jako bash skripty, prostě, který spouští na server. Terraform řeší jako infrastrukturu, jednotlivé služby. Mm-hmm. Takže to k tomu. Pak další otázka. Jaká je výhoda Terraground vs Terraform Workspaces? Já se přiznám, že já to jakoby nepoužívám, ale Terraground, takhle, mně přišlo, že jako ten Terraground to má zvládnutý líp, že to jako líp a jednodušeji prezentuje. Jakoby k tomu, k těm workspaces, jako tam není ani teoreticky samozřejmě při menší pohodlnosti není nutný ani používat ty, je možný prostě používat jenom moduly a kopírovat je, což je jako na delší asi povídání, no. Záleží na use case samozřejmě. A které máme poslední, platí stále v Terraform, že slovensky, že jako jestli se to vyplatí, jako ne. A když jeden developer aktualizuje Terraform State novšou verzi Terraformu, ostatní devs so staršího verze Terraform už updatovaný TF State nenačítají? Takhle, tohle je věc, která se mi dřív ze začátku, když jsem s Terraformem začínal, což je nějaká doba zpátky, tak se tohle dělo, že vlastně, když někdo měl novější verzi, tak to nebylo zpětně kompatibilní, ale teď už buď jsem nenarazil na nějakou velkou změnu, která by mi zapříčinila to, že to nefunguje zpětně, ale teď už mi to jako funguje. Takže, ale jak říkám, je dost možný, že záleží na use case. Když se tam dělá asi něco, nějaká hodně magie s modulama, tak je možný, že to vybouchne ve starších verzích. No. Super, super. Tak jo, už není více otázek, děkuju moc. A jestli máte ještě další otázky, nebo jestli budete chtít něco třeba dovysvětlit, tak určitě pojďme se potkat na baru. Odkaz bude za chviličku na vašich obrazovkách. A já tady ještě přehodím jeden slide. Pokud se vám ten stream líbí, podpořte nás na tom odkazu, co tady vidíte na obrazovce. Pomůžete nám tím udělat další díly. A určitě taky věnujte pozornost gamingu.